V rámci slováckých slavností vína se v Uherském Hradišti každoročně otevírají také dveře většiny kulturních památek. Kroky návštěvníků tak směřují třeba do bývalé věznice, kostela svatého Františka Xaverského, františkánského kláštera nebo jezuitské koleje. Letos si lidé mohli vyšlápnout i na výšinu svatého Metoděje, kde byl pro ně přichystaný historický program. Snažíme se lidem trošku připomenout období Velké Moravy, my konkrétně kuchyní, kde snažíme se teda prezentovat opravdu kuchyni velkomoravskou, takže suroviny, které jedli lidé tehda. K vidění byla i dobová řemesla, třeba tkaní na hřebenovém stávku, řezbářská práce nebo umran hojiče. Plus můžou vidět tady ukázky odívání od Velké Moravy po středověk a zrovna tak i zbroj, která byla používána v období Velké Moravy. Mnozí návštěvníci strávili většinu času ve slovácké kuchyni, ve které mohli ochutnat dobové pochutiny, plněné pečivo, slanou pohankovou kaši nebo polévku z čočky a řetkve vodnice. Tyto jídla, které připravují tady, tak recepty konkrétní pro to dochované nikde nejsou, protože jsou jenom zmínky například, že jedli koláče plněné makem a medem, anebo pečivo bylo plněné prostě ovocem, případně nějakou možná masovou nádívkou. Středověké odpoledne přilákalo také zájemce o historii této významné velkomoravské i raně středověké lokality. Pro ty byla připravena přednáška archeologa Luďka Galušky, která byla vyvrcholením zdejšího odpoledního programu.